Pražské ceny bytů poprvé po 4 letech stabilního růstu zaznamenaly pokles. A stačilo k tomu to, že se na trh dostaly 2 velké levnější projekty. Je tedy vidět, že cesta k dostupnému bydlení je jednoduchá. Je potřeba na trh dostat co nejvíce projektů s dostupnými byty. A to se nestane jinak, než že se urychlí povolování nových staveb. A v Praze zejména, že se urychlí proces změny územního plánu, a to zejména na brownfieldech, kde mají developeři připraveno více než 100 000 nových bytů v různých projektech. Přestože průměrné pražské ceny nových bytů za poslední kvartál mírně poklesly, stále se drží nad hranicí 100 000 Kč za metr čtvereční. A protože se neustále povoluje málo bytů, nic se nasvědčuje tomu, že by se mělo změnit to, že nabídka bude nadále výrazně nižší nežli poptávka. A tak bude i nadále docházet ke zvyšování cen bytů, nicméně předpokládáme, že již ne tak skokově, ale o jednotky procent.